Kámo! Čau, tady tady jako Destro, vítám vás u nového videa z hry Brawl Stars a dnes tady nebudu sám. Čau! Pojď tady se mnou Vítěz, čau Vítěz, vítám tě a další bude čau! Je tady se mnou i Fizi a dnes nás tady čeká obrovský battle opening v megaboxech. Pojďte si tipnout dolů do komentářů, kdo si myslíte, že z nás tří vyhraje. Určitě tady zakliknete i červený tlačítko odběru dole pod videem, je to zadarmo, zakliknete ho a dávajte tady lajky a my jdeme do hry vysvětlit si pravidla. Stop! Ještě než začne video, tak bych vám chtěl extrémně moc všem poděkovat. Mám opravdu strašně velkou radost, že se vám líbí nový merch. Já vím, že jsem o něm minule mluvil asi 3 minuty, ale na něčem, čem se pracuje třeba 4 měsíce, tak mám prostě radost a ještě větší radost mi to dělá to, že vám se to líbí taky. Kšiltovky mega jedou, batohy mega jedou, sešity taky, kšiltovky a batohy nejspíš budeme muset dodělat na akci, která se potom blíží, protože to mega vykupujete. Takže ještě jednou moc děkuju všem, kteří mě podporujete v tvorbě. jakub.destro.cz, ať vám neuniknou ty výhodné bundly, které tam jsou. Moc děkuju všem, kteří jste si to objednali nebo objednáte. A je to prostě fakt mazec, protože každý z vás podporujete obrovský projekt. Moc vám děkuju za podporu mě a kámo, bude to fakt hustý. Takže děkuju moc všem, kteří jste to ocenili. Je to prostě kvalitka, žádná čína za 10 korun a mám z toho radost. Vy si užijte video a já se těším na vás, až vás uvidím v novém merči. Děkuju. OK, máme tady vytvořený nový účet a budeme tady všichni otvírat megaboxy, který se nám tady za chvilku objeví, protože když tady klikneme na postavy, tak je tady plno, čeho může padat a budeme získávat body. No, ale co bude jako odměna a co bude jako trest? Jako odměnu tady máme připravený tenhle ten speciální boxík, ve kterém by se měla nacházet nějaká výhra, takže doufám, že bude luxusní a vyhraju já. Oh, no a pokud budeme mít nejmíň bodů, tak nás čeká trest, který teď hned můžete jít dolů napsat do komentářů. A ten nejvíc lajkovaný splníme příště, jak se uvidíme, takže jeden z vás nám vymýšlí trest, který někoho z nás bude stát pěkný nervy. Jdeme do hry. OK, dámy a pánové, máme tady první megabox a body budou následující. Pokud někomu padne skin, tak každý máte jeden bod, kluci. Pokud někomu padne epická postava, tak taky jeden bod. To je takový jako vyrovnaný. Pokud vám padne mifická postava, tak máte 2 body. A pokud vám padne legendary postava, tak máte rovnou 3 body. No, ale ještě v těchto boxech to jsou taky specialitky, že Víťo? Jo, jsou tam nějaký jackpoty. Jo, takže komu padne jackpot, ať už to budou coiny, powerpointy či gemy, tak jackpot půjde za 2 body navíc. Oh, dobře, no, tak tu jsem zvědavej. A já začínám prvníma 2 boxama. Tak jo, pojď na to. Vydržte palce, chlapci. No, i když si mě tě moc nedržím. Já taky ne. A já si budu držet sám. Jdeme na to. Let's go. Tak. Boom. Kámo, 7 odměn. Sedmička je docela hustá. Ach jo, tam určitě něco bude. Tak jdeme na to. Blingy, to není jackpot. Máme tady powerpoint 11, ale jackpot není. XP doublery. Doufám, že tam a pin, za to bohužel body nemáme. A player ikona. Player ikona. A pirulí! Tak to jsem tu 7 docela pokazil, no ale ještě mám druhou šanci, tak pojďme na to. Kolik jich tam bude? Bonus! Co? 2150 XP dublerů, kámo, tak to je 2 body. Ach jo! Nice. No, tak pojďte, nevdám. Tam nebude nic jinýho. Jo! To jsem docela vychytal, ty XP dublery. Tak. What? Blingy, 1000, to je taky hodně. Co? To je docela úlet, hoši, to jako nevím, to se mi nikdy asi nestalo, takže bych měl mít takové máš 4. Takže máš štěstí teď. Player ikona a zase pin, já jsem úplně vybral ty playerky, jako. No, ale máš 2 jackpoty. Asi mám fakt, no. Oh. Takže mám 4 body, to je docela extrém. Jo, jdeš na to. Dobře, jdu na to, snad budu mít větší štěstí jak ty, tak otvírám první a 5 odměn. To je docela dobrý. Prosím, tak. No zatím nic. Já už jsem myslel, že tam něco bude. Tak ještě dvě. Pin. No, to vypadá, že tam vůbec nic není. Ale reálně si myslím, že teďka jsou vybrany všechny piny, takže teďka už to bude jako asi dropovat, když tam budou ty čísla větší. No, budu mít teďkon štěstí, ale tak jdeme otevřít další. Yes, pojď na to. Tak, uvidíme. Jenom 4 odměny. Jo, mně přijde, že mám extrémní smůlu v tomhletom. No, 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 otvírám nic. Já ti věřím. A zase nic. Playery, kory tam. No, jo. Tak jo, Fizi, první kolo tvoje jde na věc. Doufám, tak že budeš mít taky 0 bodů, já nechci prohrát. Uvidíme. Tak, máme tady před sebou box, takže otvírám. Pojď. Jak je tam číslo? 4. To nevidím úplně dobře. To není moc dobrý. Tak, 42, no, to není žádný jackpot, 32 taky. Ne, zatím nám tam toho moc nepadlo. A ne. A další.
další. Ach jo, dobře, tak tohle je špatný, tak jdeme znova. Tak, to nebyl dobrý první bod. Co to teda vůbec? Ale po, já ti věřím, že tam něco bude. Dobrý, tak jo, otvírám. Lidi, tohle musím vyhrát, sakra. Tak, bum, šest. Ale šestka je dobrá, tam něco asi kámo bude. Tam asi něco bude. To jsem měl největší smůlu. Tak, ale ještě tam máš čtyři. Krásno, Gemi? Ne. Ale teď to už to bliká. Skin, oh. Kámo, OK. Skin na El Prima, takže máš jeden bod. Oh. A? Už něco? A pin! Dobrý, já myslel, že tam bude něco dalšího. Já jsem si taky myslel, ale tak to teda ještě byl poslední pin, který nebyl. Okay. No takže já mám jedinej nula bodů. Evo 4, já to nechápu, možná jsme ten bonus dali za moc, ale ten bonus vám kluci taky může padnout, jo, takže se uklidně. No, no s mým štěstím tam nepadne vůbec nic. Tak jo, a jdeme na další dva, tak pojď. Tak skvěle, tam bude 4, to je docela špatný, to by tam nic ne, to je, tohle, dobře, tohle nebudeme brát jako bonus, jak tam víc, ale. Nebylo to přes tisíc a To bylo blbý. Dobrá, takhle by to mohlo být i dál. No to by trojka, cože? Tak teď vybereš si nejvíc jeden slavný. To je hrozný, 37. A ty tak tohle bylo hrozný, tak to bylo snad nejhorší, ale snad to nezakřiknu a nebudu to mít i já, tak já otvírám. Ne, jo, čtyři, to je docela pohodě pro mě, šest gemů. Prosím, ať to blinká. To tam asi už nic nebude. Bude. Ach jo. No dobrý, tak rychle otevřím. Dobrý, kdyby Vítěz musel na nule bodej celou věc. To vůbec. Tak prosím, štěstí. Mně se to ani nechce otvírat, to vůbec nic nebude. No já to rovnou předávám. Ach jo. Okay, Fizi tady má další dva boxy, tak pojď na to. Tak jo, jdeme na to, klikám na to. Tak, co to je? Tři taky. Trojka není vůbec dobrá. No to ne. Ne, tam tak. Jako... Dobrý je mít tak jako 5+, tam už si jako můžeš říkat, jo, tady asi něco bude. No mně přijde, že teď máme samý špatný boxy. Jo, taky mi přijde, dobrá. To docela jdu sešlo, na vůbec mi to nevadí. Tak. No tak ty máš 4 body. Jo. Dobře, klikám. Tak. 4. No, to jsou ty moje body. Tam nic není. Bonus. Bonus, kámo, na body. OK, tak to je raketa goldu, kámo. Výborně, super. Takže jsi na 3 bodech a game OK. A 50 XP Ravlerů. OK, tak jo, nasadně si ty. Jo, jsem vlastně, ano, pojď. Já potřebuji nový body. No, nemusel by tomu už nic padnout. Tak, další 2 megaboxy jdou na scénu. Jo. Jako 411 blinguje hodně. Předtím jsi tam měl ale 1000. Ale já to brát nebudu, OK? No. Neberu to jako bonus, už tady mám podruhé. Nebudu to brát, doufám, že se mi to neto. Doufám, že mým štěstím se ti to nevymstí. Bohužel nic, takže ještě jeden. 3. Jak to? Kámo, bonus goldu, let's go. Já už jsem si myslel, že i ty gemy tam vyskočily částka. To vůbec není fair. Takže já jsem na 6. Jo, mě se to ani nechce otvírat už. Tak jo, Víťo, jsi na zadě. Máš 3, já mám 6, Víťa má 0. Bohužel, ale teď to napravím. Tak, no, trojka, no, můžeš napravovat. No, nemní to bonus, třeba 81 gemů to by mohlo, ne? Ne, teda ne, gemů coinu. Ne. Ach, 25 a 100 XP levelů. To by nebylo nic. No dobrý, já třeba máš mít štěstí tady v tom druhém. Prosím, štěstíčko, zase 3. Oh. Ach jo, já to odklikám rychle, tohle to nemá cenu, já už to ani nechci, tady máš. Oh, dobře, tak jo, jdu na sadu. Tak, pojďme na první. 4. Ne, ale nemusí tam nic být. Dobrá, no, tak jo. Spíš asi nebude, no. Uvidíme. Já doufám, určitě teda. A poslední 8 gemů, ještě jednička tam je? A 74. Dobře, ne, dobře, škoda, dobře. Škoda, ale teď to musí být lepší, tak jo, jdu na to. Tak. Otevírám. Bum. 3. Ne. Hele, furt tam může být bonus, ale nevypadá to tak. Ne, nevypadá. OK, tak jo. Já nevím, ty vaše kola nulový nebyly nic moc, jako, tak uvidíme. Yes. A ještě zvednu skóre, jdeme na to. Tak jo. 4 odměny, to je docela dost. A ty je divný, že nevidíme jako 5, to je zajímavý. No to teda jo, ty jsme tam dlouho nic neměli. Teďka nic, tohle byl hrozný box, jedeme dál, bunk. Zase 3, kámo, co se děje? Co to je? Vy jste to zakleli, tam nic nebylo. No, podle mě jsem to možná zaklel, kámo. Tak já jdu otvírat a teď už by tam mohlo být něco lepšího. Ty špatný jsme podle mě vybrali. Jo, no. Tak. Jako tohle byl takový hodně špatný. Dva! Přesnat, ty ještě neviděl.
out! Ale jako Blinku má 611, to je docela dost. No, no to je, ale není to dobře, dostatečný. Ale dobře, to asi jako bonus, no. Tak, 48 a 50. Tohle byl snad nejhorší box! Tohle byl hrozný box, kámo. Ach jo, já jdu otevřít tenhle, ten snad bude lepší. 3? Ach oh, jo. Malý čísla, kámo. Víte, jako... ty máš vážně smůlu, jako. No, mám extrémní smůlu, tak, no, nic tam nemám, samozřejmě, jako vždycky. Dobře, tak jo, jdu nazadu. Já ti věřím, hej, potřebujem, abys utekl Víťovi, jo, ještě víc. Jo. Ne, vůbec! 6 odměn! Cože, kámo, tak tam něco je. Tam něco určitě nemůže. Je. Uvidíme, já doufám. Tam něco určitě je. Ukáž? Prosím, ať tam nic ještě není. Ještě 4, uvidíme, jestli začne blikat. Ne! Už bliká trojka! Už bliká trojka! Uvidíme! Novej skin! Novej skin na El Prima. Ty krávo. Mega dobře. Výborně. A to asi budou teďka věci k němu, takže pěn k němu a nejspíš tam skočí i player. Takže máš další bod a jsi na 4 bodech. Jo, přesně tak, ale ještě mám jeden box. A jo, vlastně. Takže jdeme na to znovu, klikám. Kdyby ještě jednou. Tam musel jít 3, tam by nic to už asi nebude ono. Ach jo. Tak, bonusy a ne, to dobrý, jenom jeden bod. Takže 2 body mám stále, náskok, jedeme dál. No já jsem extrémně pozadu. Kámo, já mám zas 2, to se mi v životě nestalo. Že by tam byly tolikrát 2, já nevím, co jste s tím udělali, ale tolikrát 2 jsem v životě neviděl v boxech. Já s tím nic nedělal. A XP na mlady, ježišimaria, co to bylo za box, jdeme rychle pryč. 4, no to už je lepší, ale mám se, že tam stejně nic nebude. Co? Úplně přesně 1000. To si děláš srandu. Já se omlouvám, ale já mám dneska 8 bodů a myslím, že 4x mám bonus. To se to tak, nevím, jak se to stalo, nevím. Tohle už snad není možné. Předávám. Má cenu ještě, abych to odpíral. Otevři si nějakou dvoječku zase, jo? Otevři si dvoječku. 3, dobře, dáme mu trojku. Dobrý. Ach jo, zase nic, tam absolutně nic nepadá. Ach jo, tuhle tu challenge prohraju. Uvidíme, Víťo. 5, tak to je dobrý. To je hodně dobrý. 4, 3. O, teď to bliká! Ty kámo dvojet, pojď! Prosím, něco dobrýho! Ty kámo, co si děláš? To je speciální skin jako prase. Tohle není za jeden bod, to jsem zapomněl říct, že tady... A za kolik? Tady může padnout hyper, až to bych normálně dal za legendárku, takže dáme mu 3 body, kámo. Dáme mu 3 body. Jo, konečně! Tohle je hodně velký štěstí. Ale vypadá mega dobře. Tohle ten skin, brutál, teda. Kámo. Tak, a ještě pěn k němu. No, já jsem naprosto spokojený. Tak, a teď už... jsi měl 2? Nebo? Já myslím, že jo. Jo? Jo, určitě. Jseš jeden bod za fyzim, teďka jsi hodně dohnal. Dobre, tak jo, já se budu snažit, tak. 4, to je v pohodě. Jakou jsi měl v tom boxu, 5? 5 nebo 6, myslím. Okay. Tady nejspíš nás nečeká nic šťavnatýho. No. Vypadá to, že asi opravdu ne. 45, Dobře. Ne, to nebylo. Tak jo, ale ještě je tady jeden boxík, který bude šťastný, tomu věřím. Jo, určitě, určitě. Tak jo, jdeme na to. Teď jsem všechno štěstí vybral já, podle mě. Tam by mohlo něco být, kámo. Ne, snad to nebude blikat. Tam by mohlo... Wow, bonus! Coiny, podle mě tam bude... A ještě něco! Tak. Skin na Rika. OK, takže jsi na 7 bodech. Až 7 bodů, asi jeden bod za mnou. To je úlet. Výborně, hodně super. Tímhle tím kolem se mě skoro dohnal. Hodně jsi to dohnal. Ne, úplně, ale to bude příště. Hodně jsi to dohnal, kámo. Asi budu muset otvírat samý legendárky, nebo já nevím. Jo, no. OK, dámy a pánové, teďka jdeme na velký finále. Každý tady budeme mít 10 boxů naraz. A z toho jsou poslední body, které můžeme získat. Začínám první. A možná bych jako druhýho hodil Fizzyho, ať ty potom můžeš dohánět z posledního místa. Dobře, uvidíme. Rozhodnete se po těch mých 10 boxech. Tak jdeme na to. Já potřebuji, aby mi něco padlo. 3. To není vůbec dobrý. Já potřebuji, aby něco droplo, protože oni mi potom můžou dohánět dost jednoduše. No já doufám, že to ještě doženu. No, já teda nedoufám, protože já nechci plnit trest, co nám dají diváci, protože to není vždycky dobrý. Já taky ne, ale 4, 3, 2, 1, ne, nic, kámo. Pojď, 4, 5, a muselo. Ne, tady nic. Wow, ne! Yes! Jo! A to se bude dohánět blbě! Jsi na 10 bodech dohromady teďka. Ty krása, mám fakt štěstí na ty coiny. To jsem vychytal, to jsem vychytal. Kluci. To mi nepadl ani jeden skin vlastně, jenom coiny. Vůbec, ani skin, ani postava. Vůbec nevím, že ty postavy reálně jsou. Nevím, co se děje. Tam nepadla snad ani jedna. Ne, vůbec ještě za ní, ale teďka už padne. Čum, další box, další box. Další box je mifická postava, dívej se na to. 3, 2, 1. Ne, tak nic. Byly to coiny? Ne, 101. 101. Už jsem to zase viděl tu tisícovečku. Já už tam nechci vidět na tvojí obrazovce, jenom u sebe. A jednička! Ne! Jednička! Legendárka!
Ne, je to skin, takže jsem na 11 bodech. OK. No to je docela dost oproti mně, abych musel v každém něco otevřít. 11 bodů, boom, 3. Takže mi ještě něco i tady, ne. Já si myslím, že teďka třeba tak poslední dva boxy v té svojí desíce. Ještě mi to něco, 5. Tak to vypadá dobře, sakra. Ne. Co se děje? Mám 13 bodů teďka. Jo, teď to svítí. Boom, Shelly skin. Takže jsem na 14 bodech. To už snad není možné ani dohnat, bodu, ne? 14 bodů, je to možný dohnat, kámo, ale pokud mi ještě padne tady něco, tak už to možný dohnat nebude. Vůbec 14, nic, nemůže nic padnout, 4, žádný bonus, prosím. Ne, nebyl tam, takže dámy a pánové, mám 14 bodů a na klucích je to teďka dohnat. Tak co, budete po sobě nebo si dáte kámenušky, kdo půjde jako další? Já bych si dal kámenušky. Dobře, tak dáme na to, ono kdo jde první, okej? Okay? Kámenušky, papír, teď! Takže jsi první ty! Okej, okay, ty jsi to zvolil, dobře. Tak jo, jdu na to. Okej, jdeme na to! Fizi má svých 10 megaboxů, má 7 bodů, potřebuje dohánět. Je to tak, dobře, začínám. Pojď na to! Tak! 4, to není tak špatný a podle mě tam nic nebude. Dobrý, jdeme znova. No, že ti to byl jen první box z 10, takže se asi nemusíš bát. No, uvidíme. Pojď, já ti neříkám, pojď. Kdyby ti tam nic nepadlo, tak budu mega rád. Moc to nevidím, zatím špatný. To mi vlastně jde o to, aby tě potom Vítěz nedohnal, kámo, a nemusel splnit trest. No a třeba vás ještě oba předeženou, kdo ví. Já už tady slintám po tom boxu, takže... Já chci. Ne, no, myslím, že tam vůbec nic nepadá. No, zatím je to fakt špatný, uvidíme co teďkon. No, každý si tam nepadlo vůbec nic, ani jednou boxu. Ale i z té čtyřky může něco teoreticky. Jo, já nevím, co dělám, třeba nějaký bonus by tam mohl. Nic tam asi nebude, je to dobrý, Zatím vůbec nic, Vítěz, já se cítím trošku jak ty. Jsem ti předal svoji smůlu, jak jsem tě poslal před sebe. To jsi udělal dobře. Tak zase nic. Tak se mi to líbí, to je parádička. Tak to je hodně špatný box, kámo. Bonus! Ne! Jsi na devíti bodech. Tak. A že by ještě něco? Už tam nemůže být. Nevím, jestli někdy viděl double bonus v boxu, ale asi není. Já mám pocit, že ty jsi měl, ne? Hned na začátku. Nebo ne? Ne. Že jsi tam měl coiny a blingy, nebo se pletu? Asi jo. Já fakt nevím teďko. Myslím si, že ne. Že to bylo po dalším boxu. Ale tohle teda bylo špatný, kámo. 9 bodů. Parádička, parádička. Tak jo. Ještě mám šanci trošičku dohánět. Jo, ještě je to stále pro tebe šance. Jestli mu teďka ale něco dropne, tak už to nebude ono. Kde jsou ty postavy, kámo? To je úplně tam není vůbec. Žádný nic. Nechápu, co se děje prostě. A je to konec. Dobrý. Tak to mám šanci dohnat. Držím prvenství momentálně. 9 bodů, tak teď to bude docela napínavý, jestli mě Vítěz dožene, anebo ještě předežene tebe. Yes. Tak jo. Mně teď záleží, jestli bude Fizi poslední a Vítěz ho dožene, anebo jestli dokonce i přebere výhru. Tak jo, jdeme na to. První boxík, jo, jenom 3. No, jsi to zakřikl tu trojku. Ach jo, tak tak v dalším bude něco legendárního. No a dožení to po trojkách. Tak tohle je ale ulet. Prosím. Tohle je ulet, tady může být i nová postava. Prosím. Oh, dvojka bliká. Ne. To si děláš srandu. Co děláš? Ten speciální skin. Tak to je zase za 3 body. Jo. Kolik jsi měl bodu? Já jsem měl 3 jenom. To mi za celou dobu upadly jenom ty dva speciální skiny. To si děláte srandu. Ty kráso, no. Tak ty jsi laker. Ještě by tam mohl padnout nějakej. Takže ty máš 6 bodů teďka a ty máš 9. Okej, okay, tak no, okay. Jo, a mám ještě dost boxů, to bych mohl dohnat. To jsi mohl dohnat. No, jenom 3, ale mě nepadl ani jeden jackpot, jenom ty dva skiny. To mi vůbec nevadí. No, mě to teda hodně vadí. Ty jackpoty vybíral já. Tak, bum. 4. 4 odměny, tam by mohlo něco bejt. Zatím to ani nebliká. Je to dobrý. Jo, teď je to fakt napínavý. Takhle to musí zůstat. Tak, pojď. Otvíráme další. 3. 3, ach jo. Jo. Ne, to není vůbec jo. Mě jde teď o výhru. Nesmíš tam být nic dobrýho, Vítěz. Vítěz nemáš ty. Zase já nemám vůbec štěstí. Já prostě vybíráme speciální skiny, je pak jim to všechno úplně jedno. Mám takový pocit. Kámo, nechceš třeba něco otevřít, jako už je to fakt... Jo, dobře, tak já to teď teda otevřu. Už bych jako fakt mohl. 4. No, jako je to lepší jak trojka, ale nevím, kámo, jestli tam něco bude.
nic tam není! Dobrý, jen si to proklikej, Víťo. Já už ani nevím, kolik mi zbývá boxu, ale potřebuji aspoň 4 body. No, já si myslím, že s mým štěstím to tam nebude. Jako, tak, ale takhle že by je! Další speciální skin už tam na tebe nečeká, už se vybral všechny. Ach, jo. Takže to už tam nebude. Ale tak může vypadnout legendární postava. Může, no, ale já nevím, kde jsou dneska prostě. No, tady tady jsou. No, možná ne. Tři. To kliká! Co tam je? Co tam je? Musím, tak já to odkliknu, prosím. Skin na Jesse! Skin! Takže jsi na 7 bodech teďka. No, tak dobrý, jestli padne jackpot, tak jste na 9 bodech oba dva a ten trest děláte oba dva. Ne! Co? Tak to vůbec! A já nevím, jestli mám nějaký box. Jo, máš, pojď bonus, prosím, pojď bonus. Tak, prosím. 4 tam mám. Pojď bonus, dělej! Sakryš! To by bylo skvělý, kdybyste byli oba dva na posledním místě. Konec! Výborně! Konec, prohrásta! Ale to bylo těsný! Přátelé, je tady ultrafinále. Každý poslední jeden megabox. Aby jsme zkusili, jestli nějaká ta postava padne nebo nepadne, protože je to fakt divný. Nikdy se mi nestalo, že bych nějakým velkým openingu, kde je hodně možností něco padne, tak aby tam nic nebylo. Takže jdu na to, bum! Trojka. Tady nejspíš nic, tam asi nic nebude. OK, Fizi, jdeš na to. Poslední šance to dohnat. Bum. Tak jo, 4. OK. Nic nebylo. Víte, máš možnost to vyrovnat minimálně. Pojď pro ten bonus aspoň. Poslední možnost. Za celou dobu mi tam padly jenom 2 skiny. Tak pojď na to. Vlastně 3 skiny. 4. Tak 4. Ne, jenom 200. 600. Ne. Kámo! Prosím, tak klikám. No, postava! Epická, to je jenom za jeden bod. Poslední! Tak tohle bylo nejvíc unlucky video na postavy. A kdyby ti tady padla mifika, kámo, tak jsi to vyrovnal, nebo dokonce jsi to mohl legendárnou předběhnout. Hoši, díky moc za to, že jste dorazili do videa. Já doufám, že diváci mi berou největší trest, co půjde, ať ty tady víš. No, a ty tady vyhráváš já na ten boxík, protože máš nejvíc. Já nevím, co v tom je. Ukáž, rozpal si to? Já to si zase sram. Já myslím, že jste připravili něco dobrýho. Já jsem dostal toaleťák. Tak já odcházím na záchod. No tady by měli jít pít, spíš pro mě, abych si utřel slzy. Dámy a pánové, tady zaklikněte určitě odběr, kanál kluků máte dole v popisku videa, tak určitě tam naběhněte, zaklikněte si tady like a já se tady rozloučím s tímto hleťákem s váma. Mějte se hezky, vidíme se příště a vlastně než vám tady ještě vyskočí ty videa na boku, tak tady bude malinký krásný bonus. Mějte se hezky a čau. Čau! A teďka jsme ještě v rychlosti u bonusu, jenom vítěz skočil na svůj účet, na svůj klasický, kde hrává a má tam jeden box, tak pojď to zkusit. Třeba pojď mít štěstí, kámo, aspoň to vidím. Já ti to fakt přeju. Už to nebude počítat do bodu, ale přeju ti, ať ti tady něco na tom už to tvojím padne. Tak jdu na to a otvírám ho. Teďkon jsem měl celou dobu smůlu, tak by tam bylo něco legendárka, tak se z toho potřík. To je tvoje číslo, kámo! Tak pojď. 50. Za 30. Já už nikdy nebudu otvírat žádný boxy. Čau, mějte se hezky. Čau.